Ahoj, jsem Dominik Soukeník, redaktor časopisu Fotbal netradičně a dneska jsem si pro vás připravil taktickou analýzu hry Neapole. Neapol v posledních letech vždy hrála v tabulce vysoko. V roce 2014 skončila na třetím místě se ztrátou 24 bodů. O rok později opět ztrácela 24 bodů, ale z pátého místa. V další sezóně byla druhá, ale pořád s docela velkým odstupem 9 bodů. Minulý rok z toho bylo třetí místo, ale s nejmenší ztrátou 5 bodů. Juventus byl vždy o level výše než ostatní týmy v Itálii a tak o mistrovi nikdy nebyl pochyb. Před začátkem nové sezóny ale ostatní týmy posilovaly. A proto tato sezóna slibuje boj až do konce. Mezi klíčové hráče jsem vybral podle mého názoru jednoho z nejlepších obránců současnosti Koulibalyho, který má fantastickou rozehrávku a proto rozjíždí většinu útočných akcí. Je vysoký a úspěšný v hlavičkových i osobních soubojích. Jako druhého jsem zvolil slovenského kapitána Hamšíka, který je naprosto stěžejní pro přechod a útočnou fázi Neapole, protože většina akcí jde právě přes něj. Je šikovný souběh jeden na jednoho, dobrý v kombinaci a ve střelbě. A pak jsem vybral dvojici Insigne Mertens. Oba mají skvělý dribling, jsou úžasní v soubojích jeden na jednoho, v zakončení a oba jsou velmi rychlí. Mají i velmi důležitou roli při pressingu, ale k tomu se dostaneme později. Všemu šéfuje 58-letý Ital Maurizio Sarri, který je v klubu od roku 2015. Na obrázku nyní můžete vidět, jak Neapol nejčastěji nastupuje. Sarri praktikuje formaci 4-3-3 s tím, že Mertens není klasický útočník a proto se často stahuje do hlouby pole pro přihrávku a Insigne či Callejón zabíhají za obranu. Středního defenzivního záložníka hrává Jorginho, protože Sarri praktikuje útočný styl fotbalu a Jorginho je v práci s míčem, rozehře a střelbě ze střední vzdálenosti lepší než Diawara. Do středové řady je ještě využíván Alan, který je velmi pracovitý a bojovný. Je to podobný typ jako Vidal. Nyní se dostaneme k rozehře. Neapol je tým, který úplně minimálně nakopává, protože vlastně ani nemá na koho. Nejčastější rozehra vypadá tak, že si oba stopeři se běhnou na hranu velkého vápna a Jorginho si jde mezi pro míč, ale je většinou obsazený a proto míč nejčastěji směřuje ke Koulibalymu, který poté posouvá míč na levého beka Gulama. Ten poté hledá Hamšíka, který očekává sebenutí Insigneho, který si deklajně pro míč. Může se buď prosadit jeden na jednoho, nebo hledá Mertense, který na sebe stáhne všechny čtyři obránce. Sklepne míč na Hamšíka, který se uvolní díky narážečce a okamžitě otáčí hru na Callejóna, který dává z první centr po zemi za obranu a Mertens dává gól. Dostáváme se k pressingu Neapole, který je velmi riskantní, ale většinou úspěšný. Mertens se postaví mezi dva stopery a čeká, až brankář soupeře rozehraje. Když rozehraje, tak Mertens okamžitě sprintuje na stopera a pokud není příliš fotbalový, jen nakopne míč. Koulibaly vyhraje souboj, Albiol ho zajistí a předá míč opět Koulibalymu, který okamžitě hledá volné střední záložníky, protože soupeř je zrovna roztažený. To byla ale ta lepší varianta. Pak je tady možnost, že soupeř je velmi fotbalový a dokáže z pressingu vyjet. Tohle byl právě jeden z důvodů, proč Neapol nedokázala porazit Manchester City v Lize mistrů. Protože City jsou tak kvalitní a dokáží pressing překonat. Všichni tři záložníci, Hamšík, Jorginho i Alan, se vytáhnou a když je soupeř dokáže přehrát kombinací, vzniká situace 4-4, ze které už se soupeř lehce dostává do šance. Zajímavé je, že se do pressingu vůbec nezapojí krajní obránci, kteří jsou v jedné linii se stopery. Jako slabinu Neapole bych určitě viděl výšku. Mají pouze dva dobré hlavičkáře, a to Koulibalyho a Albiola. Trenér to ale ví a proto brání standardky v 11 lidech. Ale ani to neřeší problém, protože Neapol dostala už 40% gólů ze standardních situací. Neapol má problémy proti týmům, které hrají v bloku,
protože jenom kombinací se do zakončení jen tak nedostanou. A proto je potřeba posílat do vápna jeden center za druhým. Ale na koho? Ani jeden z ofenzivního trojlístku nemá takovou výšku a zakončení hlavou, aby mohli být nebezpeční. Ano, Neapol má ve svém týmu Milika, ale je tak kvalitní ve hře hlavou, jako například tito dva? Druhá věc je podpora krajních beků. Gulam je dopředu poměrně aktivní, ale Hisaj tolik ne. A hlavně ani jeden z nich nemá top centry. Proto má Neapol problémy proti slabším soupeřům, které jen brání. Pod obrázky můžete vidět průměrný počet centrů za zápas. Určitě by byli vděční za podobné beky. Zde je rozestavení, když Neapol vede. Sarri tuto formaci využívá vždy kolem 75. minuty a změní rozestavení na 4-4-2, čím zůstí se hřiště díky Diawarovi. Ale Neapol je pořád nebezpečná i dopředu, protože hraje na dva rychlé útočníky, kteří mají rádi breakové situace. Takže ideální rozestavení, protože Neapol je zajištěnější vzadu, přesto je nebezpečná i dopředu. Neapol hraje útočný a atraktivní fotbal. Ale jak se říká, defenziva vyhrává tituly. Myslím, že Neapol nedokáže vyhrát titul, protože bude ztrácet body se slabšími soupeři, jelikož mají problémy prosadit se proti velmi defenzivním týmům. Určitě by v zimním přestupovém období měli přivést jednoho útočníka do vápna a nejlépe jednoho pravého beka. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a budu se na vás těšit u dalších. Dominik Soukeník, redaktor časopisu Fotbal netradičně. Ukázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu www.mourinho-kniha.cz, který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal netradičně Family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím, a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já, abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud jsi tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr a už vůbec nesmí zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním. To znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádný informace o světovém fotbalu.